Zdár lidi, to jsem Ryan Vodár, to je můj bratr Kuba Ejjo a tohle je neznámý youtuber debil zatím. Dejte kluci potom Ty vole, teď řekneš prostý slova, dejte 500 lajků, stačí. Klikněte na tlačítko odběru a zvonečku a tady na kanál Kuba Ejjo taky. Na tlačítko zvonečku a odběru. A teď se tomu vrátíme. Jak jste viděli dole v popisku, byli to klauni v České republice. Jak víte, klauni mají rádi narozeninové oslavy. Běží Šenkou! Ale vážně, vole. Ty vole, nemám čepici. On nevíš. Bacha, on kouše, vole. On ho posed klaun. Ropa posed klaun, vaši. Bacha, ten pes je zasranej. Toho psa za... Oh shit, vole, bacha. Je tu psí klauni. Psí klauni na útoku. Bacha, Ropa. Jak se k tomu vrátíme. Klauni mají rádi narozeninové oslavy. No, a rádi mají balonky a vždycky chtějí nějakou narozeninovou oslavu překazit. No a pak tím, že tam dávají balonky, praskají tam a v nich je krev. No a například Pennywise to dělá. No a my jsme neměli bráchám narozeninovou oslavu, jak budu mít taky a budou tam mít balonky. A zkusíme, a oni vždycky když u nich někde spí, tak po večeru, po noci se probudí mrtvý. Pojde na ex! Roztrhne jak nějaký zmrdně. No lidi. A oni prostě je zabijou, aby se jich zbavili, takhle to dělají na každých narozeninových oslavách. Klauny jsme viděli Chrášťany, Rudná u Prahy, Příbram, Nučice, Rudná u Prahy, Suchov u Hodonína. Nikdo šahal. Fakt divný. A prostě na nějakých místech. Když u sebe máte klauna, není to fakt dobrý. Je to hovado a zlý. A nejradši mají motorovku, sekiru, palici, mačetu a strašný obleky. Co je? Znáte klauny? No určitě každý zná. Jo. Tak proto nerad chodím do cirkusu, vždycky tam jeden klaun mi tam balou mámu, určitě víte, co jsem chtěl dělat. Já jsem mu malem dal přes hubu, jo, takže... Ne, kecám, mámu mi tam nebalil, balil mi tam tetu. Tak vtipní lidi, no, je to trapárna, jasně. Ale vážně ty klauny existujou a my jsme vás ty vole, chtěli upozornit. Proto... Ty vole, vážně, babičce, honem, babičce. Pás. Hoši, bacha, jde po nás Killer Ples. Killer Ples. Dělej, babičce. Tady si sedněte. No, nám přijde. To je asi od nás dneska. Bacha! On tam je. To je od nás dneska vše, koukejte, jak je hrozný výraz má. Rofino! Knoze, pojď sem.